V Lidlu byl americký týden a já jsem tam čapnul snackbox za 99,90. No a tady máte krásný přehled toho, co tam máme. Ten cibulový kroužek je popravdě zklamání. Byl úplně jiný než ten, který jsem točil pár videí zpátky. Ty byly totiž mnohem lepší. No a jinak ta mozzarella a chili cheese nuggety, ty jsou úplně stejný, jako Lidl prodává normálně.